tutti stranca, secondo me, visivo, jste přispěli na rekonstrukci našeho piana. Samozřejmě děkujeme i vám, že jste přispěli na tu sbírku. Pozorují v projektu přes server na Koprivně. Dneska děkuji, bylo to krásný a v podstatě jsme tu částku překročili dvakrát, jo, nebo jeden a půlkrát, dneska děkuji. Tak, já už to nebudu zdržovat. Tak, a David tady říká, to je hlavní organizátor oprav, protože on tomu jedinému rozumí, že umí rád. Takže, máme jen na žerničku, prej. Každopádně, já to nebudu zdržovat.